Ahoj všichni, máme tu nový video a dnešní video bude se Sapčou. Čau. A my jsme si pro vás připravili sketch a ta bude na téma nové versus dlouhodobé přátelství. Takže jdeme na to. No a kam chodíš na školu? No, teďka jdu do druháku, no, na Gympl. Jo. Hele, a je to daleko? Nebo? Počkej, já si potřebuji něco vyřídit. OK. Prosím? Jo, no, vím, počítám s váma. Viděla jsi tuhle tu fotku? Kdy to? Před dvěma hodinama? Co to je za akci? To je ona? Jo. Počkej, víš co? Koukni se z tvýho mobilu na stories, a to není ode mě. Jo, je to tak. Co víš co, já ji napíšu. Jo, napíši. Je aktivní a nezobrazeno. Počkej, podle mě to dělají schválně. Mám to, jo, napíši. Já to zkusím. Já ji napíšu, jo? Jo. Ale něco úplně jiného. Ale dělej jako, že nejsme spolu, jo? Jako, že to vypadá, že jsi doma třeba. Normálně mi odepsala. To si takže děláš srandu. Takže je to úplně jasný. Ještě si mám vzít na sebe. To je blbý. Jo, teď já vím, kam půjdeme. Jestli půjdeme do kina, nebo si někam sednout, aby jsem zase nebyla oproti ní blbě, no. No, nešpí, ale super. Myslím, že je to za C. Koukni na net. No tak to ne, ten prohraje. No, to je konec, to je konec, kámo. Je to. Jo, je to. Yes, jsme dobrý. Ty ve, jsme dobrý. Další. Halo? To jdu, ne. Já si to nepamatuju teda. Jo! Pusti. Tady už bydlíš, ne? Jo, tady no. Ale pojďme se. Jo, tak. Tak ještě ke mně, když tak. No. Tak jo. Tak příště zase. Ahoj. Ale tak fotku ještě dáme. Dobrý. Tak já se ještě udělám Insta story. Jo, OK. Ahoj všichni, zdravíme vás Andy a přejeme vám hezký den. Možná boomerang ještě, ať dáme lokaci. Je. Tak jo. Tak teď. Mary. Jo, dobrý, tak já to pak postnu. Tak čau. Tak čau zítra. Čau. Tak. Tak dobrou chuť. Dobrou. Já mám třeba zapnout televizi? Můžeš. Tak dobrou. Dobrou. Tak to možná vzmu na půl těla, ne? No. To je dobrý, jsem to přijela já. Projednou. Ale jde to. Prosím. Aha, viděláš tu reklamu nedávno. Tak na fotka. Tak jako dáhle tu fotku. To jo. No, ok. Čuhla. Myslíš, že můžu pousnout? Nebo ne teda? Ne.
sociální dramata. Dělej srandu, ne? Tak já to jdu zaplatit a vezmu to dohromady, jo? Ne, ježiš, ne, to je blbý, počkej. Ne, to je v pohodě. Tak jo, no, tak já to vezmu zase příště. Hele, takže ten dnešní nákup, já bych zaplatila ty těstoviny. To chceš rozdělovat? No, určitě. Já jsem myslela, že třeba jako to vezmeš ty a pak já. Ne, určitě, zaplatím těstoviny, ovoce. No, ale já teďka nemám jakože u sebe to hotovost, tak já ti tohle dám, můžu poslat na účet, no. Ok, ale fakt to pošle. Jo, neboj. A kam bys chtěla jít? Na jídlo? Na šlapadla? Tak já nevím, no. Tak se můžeme jít třeba někam projít. A něco si koupit. Kam chceš? Ale chce se ti ještě do toho kina. Na tobě. To už je z dnešního videa všechno. My doufáme, že se vám líbilo. Zapči Instagram máte v popisku videa a my se vidíme příště a ahoj. Jo, počkej, ještě se říká, dejte like, jestli jo, jo, tak jo. A akce. Vítáme vás u dnešního. Není to moc daleko, abych to dala víc blízko. Ezoterického videa. A co dělají tvoji rodiče? Pracuju. Hele, už lehne ze sluníčka. Počkej, jako filmaři. Koukni se. Takže? To jsem udělala špatně. Ne, nic, nic, já jsem přemýšlela. Co jsme udělali? Počkej, víš, jak jsme se rozloučili my? Že ty jsi, že byla v tom autobuse a já vycházela a my. Tak ahoj! Jo, já bych taky řekla. Jo, víme jistě. A já. A ty. A Bobě. Čau. Jo. Jo, jsi se to řekla, ale. Takhle. Jo, jo. Pojď blíž, počkej. Stop. Takže jdeme na to. A je to daleko? Jo. Docela jo. To si dělá srandu. Ty vada. Hele, tak já nevím, tak já už tady bydlím, tak to. Tak příště třeba. Kde tady bydlíš, ne? Z jaký je to akce? A teď to bylo včera, dneska. To bylo dneska.